Požírači zvuku. Serena se posadila na polštáře na okenním parapetu s hrnkem kávy. Byl to tmavý den, jeden z dlouhé řady dnů, kdy je slunce schované za mraky. Byly to snad týdny, možná i měsíce, kdy byl naposledy pěkný den. No ale kdo by si to pamatoval? Odložila hrnek na parapet. O chvilku později se hladina kávy zvlnila. Zaskřípala zuby. Celý dům se chvěl životem. Dveře narážely do rámu, hudba duněla až v kostech a děti běhaly sem a tam. Venku troubila auta a vlaky nadzemního metra drnčely. Najít chvíli ticha v tomhle městě bylo téměř nemožné. Stávalo se to pouze v nejtemnějších nočních hodinách a takový magický moment byl jednoduše prolomen neustávajícím kašláním nebo brekem dítěte. Serena poklepala prsty na parapet. Většinu svých 50 let života prožila v chaosu městského života. Často si představovala, jaké by to bylo žít sama na nějakém tichém místě, kde by mohla dokonce slyšet tlukot svého srdce nebo svůj dech. K chodbě bouchly dveře, dítě začalo křičet. Serena popadla kávu a pořádně se napila. Povzdechla si, znovu odložila hrnek a zavřela oči. Alespoň, že pes byl ten den požehnaně tichý. Serena bydlela v bytě 1E, na konci chodby poblíž schodiště ve staré třípatrové cihlové budově. V 1A, poblíž hlavního vchodu, bydlel starší muž a malý hnědý pes, který štěkal na všechno a dokonce i na nic. Naproti němu v 1B bydlela pětičlenná rodina, nebo desetičlenná, nebo dokonce dvaceti. Přicházelo a vycházelo tamtud tolik lidí, že nebylo možné zjistit, kdo tam ve skutečnosti žije. Aby toho nebylo málo, několik zmatených lidí občas 1B minulo a pak zvonilo na každý byt, aby zjistili, kde 1B je. V 1C vedle 1A žila žena a její novorozeně, a trochu starší miminko a ještě jedno, něco starší než to druhé. Serena si byla docela jistá, že si vypracovali rozvrh, aby alespoň jedno z nich vždycky brečelo. Naproti 1C bylo 1D, domov tří mladých mužů, z nichž každý měl jiný hudební vkus a žádný z nich neměl funkční sluchátka. Nad Serenou byl byt 2E, který se zdál být obsazený celým wrestlingovým týmem, který sužovala nespavost. Ve skutečnosti tam však žily dvě přátelské starší ženy, z nichž každá měla průměrnou váhu. Přesto se jim nějak podařilo zařídit, aby se světla v Serenině jídelně houpala dnem i nocí. Zvonek u dveří zabzučel a vytrhl Serenu ze snění. Došla ke dveřím a nahlédla skrze kukátko. Člověka před dveřmi neznala. Tohle není 1B, řekla. Osoba něco zamumlala, než se vydala zazvonit na někoho jiného. Serena se rozhodla odnést svůj hrnek do dřezu. Další zazvonění. Nadskočila a upustila hrnek, kterému se s cinknutím olomilo ucho. Zvonek zabzučil znovu. S naštvaným výrazem ve tváři došla ke dveřím a zakřičela. Tohle není 1B. Neumíte číst? Halo? Hledám byt 1E. Serena se zamračila a zamžourala skrze kukátko. Stála za ním asi 20letá žena s dítětem v náručí. Serena otevřela dveře a skřížila ruce. Můžu vám pomoct? Jsem z 1B. Potřebuju laskavost. Žena chlapce nadhodila, aby ho mohla lépe uchopit. Její oblečení bylo pomačkané a pod očima měla kruhy. Promnula si ucho, které mělo nezdravou červenou barvu. Mohla byste Baileyho hodinu nebo dvě pohlídat? Serena zvedla obočí. Dítě, které se zdá se jmenovalo Bailey, vypadalo tak na 3 roky. V jedné ruce svíral špinavého šedého plyšového králíka a na té druhé si cucal palec. Jeho oblečení bylo pokryté spoustou skvrn neznámého původu. Zkuste jednat se, tam mají taky děti. Vím, že je to vážně divné, ale jsem trochu zoufalá. Nemůžu vám pohlídat dítě, řekla, když chtěla zabouchnout dveře. Prosím, 1 hodina. Já, něco se stalo. Znovu si promnula ucho a podívala se do chodby. Promiňte, ale... Žena přerušila Serenu tím, že položila dítě na zem a rozeběhla se ke vchodu. Počkejte! Serena se rozeběhla za ní, ale narazila do Baileyho a srazila ho na zem. Paže jí lítaly sem a tam, jak se snažila balancovat. Když se konečně uklidnila, otočila se k předním dveřím.
Žena byla pryč. Baileyho obličej se svraštil a začal křičet ze všech sil, což se rozléhalo po celé dřevem obložené chodbě. Serena sebou škubla a zakryla si uši. Dobře, dobře. Dohaje, ty seš ale hlasitý. Zvedla ho a snažila se ho držet od sebe na délku paže. Stichl a natáhl se, aby chytil jí dlouhé černé vlasy s náznakem šedin svou lepkavě vypadající rukou. Už klíbla se a přála si, aby její ruce byly o něco delší. Došla s ním k 1B, položila ho na zem a bodla prst do zvonku. Když nikdo nepřišel, držela zvonek dalších 10 vteřin a nechala byt pořádně nasytit tím pronikavým zvukem. Stále žádná odpověď. Její ramena poklesla. Popadla Baileyho a potácela se zpět do 1E. Tvoje máma má hodinu. Pak zavolám policajty. Bailey na ní zamrkal a zatahal si za ucho. Serena se ho pokusila zeptat, jestli má hlad nebo žízeň, ale on odpověděl jen prázdným pohledem. Zavrtila hlavou a položila ho na kobereček před televizi. Oprášila ovladač, našla dětský kanál a poznamenala si čas. Usadila se na své oblíbené čtecí křeslo. Jo. 1 hodinu. O 2 hodiny později se žena stále nevrátila. Serena zatnula zuby, přišla k 1B a zazvonila. Zvonek zabzučel na půl vteřiny a pak přestal. Zamračila se a zkusila to znova. Ale nic. Naštvaně zabouchala na dveře. Hej, vem si svoje dítě. Nemluvně v 1C odpovědělo brekem. Pro jistotu ještě 2x zabouchala a pak s porážkou opřela pěst od dveře. Přihmouřila oči. Při vším tom rachotu, který dělala, byl ten pes příliš potichu. Zazvonila tak na 1A. Žádná odpověď. Serena opřela ucho o studené dveře a zadržela dech. Neozývaly se odtamtud žádné zvuky života, dokonce ani hučení lednice. Pozdechla si a vrátila se do svého bytu. Baileyho stále seděl před televizí, kde ho nechala, a obě ruce měl přitisknuté na uších. Zavolala na policii. O chvíli později dorazili pro Baileyho mladý důstojník a utrápená žena z oddělení pro ochranu dětí. Serena odpověděla na jejich otázky, jak nejlépe mohla. Když odcházeli, ještě dodala. Jo, a myslím, že má asi zánět ucha. Pořád si na ně šahá. Tu noc spala nejlépe za posledních pár let. Když jí v 7 hodin zazvonil budík, vytáhla si špunty z uší a chvíli ležela v posteli s pokrčeným čelem. Nakonec se posadila s vytřeštěnýma očima. Je ticho. Byty 1A a 1B byly nečekaně tiché. Pes nezaštěkal už nějakou dobu a pokud někdo vešel nebo odešel z 1B, udělal to opravdu potichu. Zavřela oči a na tváři se jí rozlil úsměv. Hudba se začala rozeznívat stěnami až do jejich uší. A úsměv zmizel. Metal, samba možná se špetkou Beethovena. Něco těžkého narazilo do podlahy nad ní. Zaskřípala zuby. Chtít po všech, aby byli úplně potichu, už je asi příliš. Pohled na hodiny jí prozradil, že je 7:45. Spěchala do koupelny, aby se připravila do práce. Víkendy v knihovně byly obvykle rušné, ale tahle sobota uběhla velmi pomalu, protože přišli pouze 2 lidi. Když dorazila domů, zaklepala na 1B. Stále žádná odpověď. Zkusila i 1A. Zvonek nefungoval a na její klepání nikdo neodpověděl. Dokonce ani pes. Zvedla si poštu ze schránky a v hlavě si poznamenala, že by měla říci správci, aby zkontroloval vchod. Smrdělo to vlhkem a zeminou. Pravděpodobně prasklo potrubí nebo něco podobného, pomyslela si a zamračila se. Když procházela kolem 1C, 2 děti jednohlasně plakaly. Protočila oči a vyplázla jazyk směrem k bytu. Jakmile se za ní zabouchly dveře, prošla si svojí večerní rutinou a nakonec zalezla do postele. Když ležela, dech se jí zadrhl v krku. Žádné štěkání, pláč, dunění hudby, dupání nebo bouchání. Dokonce i vzdálené zvuky nadzemního metra byly pryč. Jediné, co vydávalo zvuk, byla ona sama. Plíce, kterými protékal vzduch a srdce pulzující krví. Její dech se zpomalil. Upadla do hlubokého spánku, zatímco v ruce svírala špunty do uší. Ráno si uvařila kávu a uvelebila se ve svém oblíbeném křesle. Plánovala strávit svůj volný den tím, že konečně ubere z hromady knih, které má v plánu přečíst. Po hodině se však nedostala dál než na první stránku knihy. Její vnitřní hlas četl každé slovo nahlas a zřetelně,
ale nedokázala žádné vnímat. Serena dopila kávu a začalo jí kručet v žaludku. Lednička hučela. Odkašlala si. Topení cvaklo. Vítr hvízdal. Z kohoutku v kuchyni spadla kapka vody. Serena zavřela knihu a s povzdechem vstala. Všude, kam se podívala, se jí něco v jejím obvykle uklizeném bytě vysmívalo namlouvanou vrstvou prachu. Zbytek dne tak strávila zuřivým drhnutím všeho, zatímco si mumlala pro sebe. Vyčerpaně spadla s knihou do postele, ale zjistila, že znovu zírá na stejnou stránku a slova stále nemají žádný význam. Konečky prstů přijela po stránkách. Zašustila peřinu, žaludek jí zasténal, se cvaknutím zhasla a zírala do stropu. V koutku mysli si uvědomila, že byt 1D byl celý den v klidu. Nejspíš náhoda, pomyslela si. Její mozek se snažil pochopit tu naprostou absenci zvuku. Slyšela kusy hudby, o kterých si byla jistá, že tam nejsou. Povzdechla si a hudba byla nahrazena mumláním. Otočila se na bok a přitiskla si k hrudi polštář. Její posta zaskřípala. Nesrozumitelná slova se změnila na šepot. Byl čím dál hlasitější a obklopoval ji. Serena sebrala z nočního stolku špunty a nacpala si je do uší. Usínala, zatímco poslouchala její pravidelný dech. Pondělní ráno se Serena strhnutím probudila. Podívala se na hodiny, promnula si oči, vytáhla se z postele a snažila se vyčistit si hlavu. V noci se jí v hlavě zmítal ten stejný živý sen. Začalo to tím, že jí někdo zašeptal do ucha. Pak šeptání zesílilo, že už z ní byl téměř křik a rozléhalo se jí po celé hlavě. Pokaždé se probudila a poté zase usnula, jen aby se celý sen opakoval. Vykopalo to dávno zapomenuté vzpomínky na dětské noční můry při horečce. O 15 minut později vyběhla ven. Zastavila se však na chodníku hned před domem a svraštila čelo. Každou nedělní noc všechna auta zaparkovaná podél ulice zmizela kvůli úklidu cest v pondělí ráno. Dnes tam však všechna pořád stála a nikdo nebyl v dohledu. Její ruka se sevřela kolem popruhu tašky. Zaposlouchala se. Všude přítomné hučení, rachot a zvuky aut, letadel nebo autobusů byly pryč. Ani závan větru nepohnul světvem holých stromů. Ze všech stran na Serenu doléhalo jenom těžké ticho. Sotva mohla dýchat. O krok ustoupila, roztřesenou rukou vyndala telefon z tašky a zavolala do práce. Ozvalo se několik zazvonění, než jí to přesměrovalo do hlasové schránky. Zavolala své sestře, která bydlela na předměstí. Hlasová schránka. Bíle váhala a nakonec zkusila dokonce policii. Zvonilo to a zvonilo. Její pohled upoutal pohyb. Něco bylo na vrcholu budovy na druhé straně ulice. Přihmuřila oči. Vypadalo to jako strom. Vysoký kmen s větvemi až na to, že se pohupoval v bezvětří. V údivu otevřela ústa, kdy se rozhlédla po ulici. Každá z budov měla na vrcholu houpající se strom. Z jejich pohybu se Serině ježily chlupy na zátelku. Pomalu si dala telefon pryč od ucha, ale během toho jí vyklouzl z ruky a padl na beton. Hluk prorazil ticho jako výbuch. Stromy na chvíli zmrzly a poté se zachvíli. Jeden po druhém se začaly sklánět a natahovat větve jejím směrem. V tu chvíli vběhla zpátky do domu a zabouchla za sebou dveře. Ani si nevšimla, že jí taška sjela z ramene, když se opírala o schránky a lapala po dechu. Dveře od 1B byly pootevřené. Vběhla dovnitř a křičela. Prosím, pomozte mi! Nikdo tam nebyl. Rozeběhla se k otevřeným dveřím od ložnice. Dovnitř pronikalo světlo skrze tenké staré závěsy. V manželské posteli se pod modrou přikrývkou skrývaly dva hrboly, jeden menší než druhý. Halo, řekla Serena. Hrboly se nepohnuly. Nosem jí pronikl závan čerstvě rozvířené půdy. Serena se necítila ve své kůži. Přistoupila k posteli, její nohy se pohybovaly sami od sebe. Její ruka se zvedla a prsty sevřely okraj přikrývky. Všimla si, že přikrývka byla stuhlá kvůli hlíně. Ne. Ruka jí zatáhla. Spod přikrývky se vyvalal zápach vlhké půdy a rozkladu. Přitiskla si ruku na nos a ústa. V posteli ležely dvě pokroucené, zablácené hromady něčeho, co vypadalo jako nemocné, mechem pokryté kořeny stromu. Něco trčelo z mezery v menší hromádce. Serena zadržela dech a naklonila se, aby lépe viděla. Malá bledá ručička svírala uši vycpaného králíka. Odvrátila hlavu. Z druhé hromady na ní zíraly nemrkající oči.
Bílý červ se svíjel přes mléčnou zornici. Serena vykřikla, otočila se a vydala se zpátky do chodby. Opřela se o zeď, bojíc se, že jí nohy zklamou a pošlou na zem. Zalapala po dechu. Kam se všichni poděli? Řekla si pro sebe. Něco nad ní zavrzelo. Vytřeštila oči a podívala se ke schodišti. Haló? Serena chvíli naslouchala, než se její nohy z vlastní vůle otočily a pomalu se vydaly nahoru po starých sténajících schodech. Ve druhém patře byly dveře všech bytů pootevřené. Bylo naprosté ticho. Rozhodla se vydat k 2E. Pomalu zatlačila na dveře a trhla sebou, kdy zaskřípaly. Paní Korbinová? Paní Galová? Žádná odpověď. Já jdu dovnitř. Místo bylo uklizené, ale nos se jí nakrčil kvůli zatuchlému vzduchu. Nikdo nebyl v obývacím pokoji, kuchyni ani jídelně. Je tu někdo? Po špičkách prošla temnou úzkou chodbou do ložnic. Každé prkno podlahy, které zavrzalo, jí donutilo škubnout tělem. Zatuchlost se proměnila ve štiplavou vlhkost, ze které jí slzely oči. Zakryla si nos rukávem od kabátu. Dveře ložnice nalevo byly otevřené. Nevypadalo to ale, že by v ní někdo žil. Otočila se k druhým dveřím. Ty byly zavřené. Zaklepala. Ticho. V uších jí hučela krev. Otočila studenou mosaznou kliku a pomalu otevřela dveře. Přivítala jí tma. Okna zakrývala tlusté závěsy. Serena ohmatávala zeď vedle dveří, dokud nenašla vypínač. Žárovka osvítila místnost a odhalila pohled na obě ženy ležící v posteli, ruce obmotané kolem sebe. Ani jedna se nepohnula. Ne. Ne, tohle se neděje. Do očí se jí hnaly slzy. Nohy jí přivedly blíž. Jejich tváře byly bledé. Zdálo se, že mají na hlavách koruny upletené z révy. Visela z nich tenká bílá vlákna, která se proplétala přes uši žen. Její tělo se opět samo pohnulo a přistoupilo ještě blíž. Réva z korun se táhla k velké díře ve zdi. Při přesunu ještě blíže zakopla o pohozenou botu a málem spadla do postele. Máchla rukama, aby se zachytila a srazila korunu z hlavy paní Korbinové. Dlouhé tlusté vlákno vypadlo ze jejího ucha na postel. Kroutilo se a nazvedlo se, jako by zíralo na Serenu. Stuhla. Pohybovalo se to podobně jako ty podivné stromy. Těžce polkla a opatrně ustoupila. Vlákno sebou škublo, položilo se a začalo se plazit směrem k ní. Vykřikla, strčila zády do dveří. S ohlušujícím třeskem narazily do zdi. Liány se zachvěly, vylézaly z díry ve zdi a vlákna vklouzla mrtvým ženám do nosu, očí a úst. Réva se kroutila kolem jejich těl, dokud ji nezahalila do zelenohnědých zámotků. Zápach rozkladu se začal stupňovat. Serenu začalo pálit v krku a vyklopítala z bytu ven. Zhroutila se poblíž schodu. Za ní se ozval zvláštní zvuk. Podívala se ze schodů a kousla se do rtu ve snaze zadržet křik. Blátivá masa lián se plazila nahoru. Chytila se zábradlí a vylezla do třetího patra, ohlížejíc se při každém kroku. Když se rozhlédla po chodbě, viděla, že všechny dveře jsou do kořán. Dusivý zápach hniloby se vznášel v tichém vzduchu. Zvedl se jí žaludek. Serena se sesunula ke zdi. Její dýchání bylo příliš rychlé, špatně viděla a nohy odmítaly spolupracovat. Sklouzla na podlahu. Když se budova začala chvět, obklopil jí šepot. Omítka popraskala a padala na zem. Liány se navalily dovnitř. Obtočily se kolem její hlavy a praštily s ní o zeď. Kolem uší se jí plazila vlákna. S křikem utrhla svíjící se liány a po čtyřech se odplazila pryč. Její zrak padl na kovový žebřík a poklop vedoucí na střechu. Byl pootevřený. Serena se vyškrábala na nohy a utíkala k žebříku. S pocenýma rukama se chytala kovových příček, otevřela poklop a vytáhla se na střechu. Zamrkala v prudkém slunečním světle. A strnula. Několik metrů od ní stál jeden z těch kymácejících se stromů. Byl vysoký podobně jako normální strom. A pohyboval se, jako by tančil. Kmen byl bledý a leskly se v něm pulzující tmavé čáry, trochu připomínající natáhnutou kůže plnou křečových žil. Holé liány zakončené tenkými bílými vlákny visely z koruny až k zemi. Zkroucené kořeny pokryté mechem a páchnoucím hnědým bahnem se rozprostíraly po střeše a jejich konce se zarývaly hluboko do budovy. Pouze jedna myšlenka jí dokázala alespoň trochu uklidnit. Kdyby přehmouřila oči, strom by vypadal jako kterákoliv vrba vlnící se ve vánku. Padla jen na kolena a vzlikala.
Strom se zatřásl, kmen se naklonil a spustil liány na zem. Plazily se k ní rychlostí blesku. Její mysl křičela, aby utekla, ale její končetiny neposlouchaly. Liány jí pevně obmotaly kolem těla. Vlákna jí sklouzla hluboko do uší. Z úst jí unikl přidušený výkřik. Slyšela svůj dech, srdce bušící v hrudi, krev proudící žilami a tepnami. Tyhle zvuky ale byly utlumeny jinými, které trhaly uši. Mrkání, neurony kmitající sem a tam. Ale i tyto zvuky brzo utichly. A zbyly jen ohlušující srážky molekul vzduchu. Serenino tělo tiše kleslo na zem, když požírači zvuku vysáli ze světa posledních viní.